Čau, čau, čau. Takže, Lucko, ty jsi mi nevěřila, že to video jako tobě natočím, ale vidíš, takže jsem ho teda natočil, jo. Zítřka mi prostě říkej Peterko, je to moje přezdívka, jo. Počkej, jo, mám tady pro tebe i dárek, jo, vidíš, jakého panduláka, nebo co to je, ty to možná poznáš. Něco mě na tobě štve, víš co to je? Ty asi máš ráda Karfu, jo, víc než mě, takže, no, protože já točím videa o něm a ty se mi směješ, nebo dokonce brečíš co jsem to říkal, no to je jedno, dokonce brečíš smíši, jo, no, tak tady máš to video a doufám, že se na něj budeš dívat. A když už se teda budeš dívat, tak prosím tě aspoň lajčík, jo? Jenom jeden like, prosím tě. Moc ti za to děkuji předem, když to neuděláš, tak já nevím, to je jedno, ale moc bych jsem tě prosil, jo? Takže tady máš toho panduláka a vem si ho. Ahoj, tady ho máš.